现在捷克有史以来最年轻有为的众议长爱达莫瓦阁下所率领的台湾史上最大的国会访问团来访，成员不止来自于参众两院，还包括总统办公室、中央及各地方政府单位，宛如捷克政府的缩小版。除了人数众多之外，代表性十足，众议长阁下可以说是把整个捷克国家象征都带来了，意义非凡，令人振奋。非常奇妙的是，捷克众议长阁下一抵达，那雨水便来了，适时解决缺水的危机，台湾久旱逢甘霖。Budeme během těch následujících dnů jednat o celé řadě oblastí, proto zmíním jen některé z nich. Česká republika má určitě zájem o spolupráci a prohloubení spolupráce v oblasti čipů, zejména co se týče designu a vývoje. Tajvan je čipová velmoc a může tak České republice velmi napomoci. Máme k projednání i celou řadu velmi konkrétních projektů v této oblasti. A určitě něco opomíjím a nemohu ani vyjmenovat v tuto chvíli všechno, ale já zejména chci prohloubit spolupráci mezi našimi parlamenty. Velmi se těším, že budu moci promluvit ke kolegům a kolegyním zde v parlamentu. Je to pro mě obrovská čest. Ještě jednou vám za tuto příležitost, pane předsedo Jussi Kune, velmi děkuji. Dále poprosím o pár slov na přivítanou předsedu legislativního dvora, pana Jussi Kune, a zároveň poprosím i paní předsedkyni, aby byla na pódiu společně s ním.爱达莫娃众议长阁下，在场所有捷克的各位众议员，外交部吴钊燮部长，捷克驻台代表斯坦格先生，还有林秘书长、各位贵宾、各位媒体朋友各位女士、各位先生，大家午安，大家好。Vážená paní předsedkyně poslanecké sněmovny, paní Markéto Pekarová Adamová, vážení přítomní poslanci, vážený pane ministře Wu, vážení zástupče České ekonomické a kulturní kanceláře zde v Taipei, pane Steinke, vážený pane tajemníku Lin, vážení hosté, vážení přátelé z médií, vážené dámy, vážení pánové, krásné odpoledne. Zde 捷克众议院爱达莫娃议长一行访问台湾。去年七月，我率领跨党派国会外交访问团出访捷克的时候，受到捷克参众两院热诚的接待，不仅参众两院的礼车、接待场所等皆悬挂我国国旗，更在参议院宴会上正式发表演说，成为我国在捷克及在非邦交国家的首例。Nejprve mi dovolte vyjádřit to, jak jsem potěšen a poctěn vaší návštěvou zde u nás na Tajvanu. Dovolte mi jménem celého tajvanského parlamentu vás přivítat na tajvanské půdě. Rád bych zmínil to, že když jsem loni v červenci navštívil Českou republiku a obě komory parlamentu, tak se mi dostalo těch největších poct. Dostalo se mi zacházení a přivítání, jakého jsme zvyklí pouze ze zemí, se kterými máme navázané diplomatické vztahy. Týkalo se to třeba i toho, že na mém automobilu byla vyvěšena tajvanská vlajka. Ve všech místnostech, ve kterých jsme jednali nebo do kterých jsme přišli, byla také vyvěšena tajvanská vlajka. A co mě dojalo nejvíce, bylo, že jsem měl možnost přednést svůj proslov v Senátu parlamentu České republiky. Čeho kůhuj tý Tajvan kůhuj hvangu tuan i lý yu bang jiao gu de kůj gu na jí dan, zi jin rong rang rang wo gan dong wan hun。而我与爱达莫娃众议长的缘分也自那一刻开始。当时我当面亲自邀请众议长阁下访问台湾，众议长欣然允诺，并言明2023年的三月到五月是一个适当的时机。果然今年开春便接到众议长阁下率团访台的好消息。众议长
阁下一言九鼎，说到做到，受到强权打压也绝不退让的行事作风，让人非常的敬佩。Parlament České republiky opravdu přivítal zástupce parlamentu Tchaj-wanu s těmi největšími poctami a opravdu ve formátu, v jakém se nám dostává jenom v zemích, se kterými máme navázány diplomatické vztahy. Když si na ten moment a na ty momenty vzpomenu, tak doteď jsem velmi dojatý. Náš společný osud s paní předsedkyní poslanecké sněmovny Markétou Pekarovou Adamovou se začal psát také tehdy při příležitosti návštěvy České republiky jsem vyjádřil své pozvání k cestě na Tchaj-wan. Paní předsedkyně velmi jasně a okamžitě souhlasila a dohodli jsme se na vhodném termínu mezi březnem a květnem letošního roku. Když jsme na začátku letošního jara opravdu obdrželi zprávu s tím, že delegace se opravdu sem chystá, byla to pro nás ta nejšťastnější zpráva. Vidím, že paní předsedkyně je ženou, která drží své sliby a co řekne, to také udělá. Jsem opravdu velmi rád, že jsme toho dosáhli a je to hodno obdivu. O dvou zemích to vše je jednoduché. Sůra je děkující Wei Deqi Chan Yi Zhang. Ta v 2020 roce vyšel Gu Yi Zhang Ke Jia Le de Yi Zhi. Zvěřuje se Hao Yu Zong Tong do Zivu Minzu de Jen Ci. Jen Ding de Sui Tuan Hwang Wen Taiwan. Jen Guan Bei Dang Si Qin Zong de Jie Ke Zong Tong Qi Ban Xian Sheng Pi Ping像个男孩般挑衅中国，参议长仍然不改其志，坚持做正确的事情，成为台欧关系的破冰者，开启了台捷友好的新乐章，并促成了许多台捷开创性的合作。参议长关心的台北布拉格直航也即将于今年七月开航，继他之后，现在捷克有史以来最年轻有为的众议长艾达莫娃阁下，所率领的台湾史上最大的国会访问团来访，成员不止来自于参众两院，还包括总统办公室、中央及各地方政府单位，宛如捷克政府的缩小版。除了人数众多之外，代表性十足。众议长阁下可以说是把整个捷克国家象征都带来了，意义非凡，令人振奋。Pokud mluvíme o osobních vztazích mezi našimi dvěma zeměmi, nesmíme opomenout předsedu Senátu parlamentu České republiky, pana Miloše Vystrčila. V roce 2020 se rozhodl splnit přání svého předchůdce, zemřelého předsedy Senátu Jaroslava Kubery a následovat odkazu Václava Havla v úctě svobody a demokracie a trvat na svém přání a na svém plánu navštívit s celou svou delegací Tchaj-wan. I přes kritiku a zrazování ze strany tehdejšího prezidenta České republiky Miloše Zemana, který celou cestu označil za klukovinu, která má za cíl pouze provokovat Čínu, se předseda Senátu rozhodl, že vytrvá ve svém plánu a s celou delegací opravdu Tchaj-wan navštívil. Prolomil tak ledy ve vzájemných vztazích a nastartoval novou kapitolu ve vztazích mezi Českou republikou a Tchaj-wanem. Zahájil tak spolupráci v mnoha oblastech. To, na co dával největší důraz, nebo jedno z jeho hlavních témat byl přímý let mezi Tajpejí a Prahou, tak bude v letošním červenci stane jejich skutečností. A následně za předsedou Senátu Milošem Vystrčilem sem přijíždí největší delegace v dějinách Tchaj-wanu, vedená předsedkyní poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Vidíme, že členové delegace se neskládají pouze z poslanců, ale je to taková zmenšenina, takový symbol celé České republiky, protože jsou zde zástupci tedy nejen poslanecké sněmovny, prezidentské kanceláře, ústřední vlády i místních vlád, zároveň zástupci všech možných oblastí. Je to taková zmenšenina České republiky, kterou sem paní předsedkyně přiváží. Myslím, 民主实践者是行动派，
他的行动力如同我们在本届棒球经典赛看到的捷克队那种要做就要做到最好的精神一样，遇到困难或强敌无畏惧的直球对决，身体力行，一诺千金的实现台捷的友好关系。Paní předsedkyně je skutečnou demokratkou a její akceschopnost bych přirovnal k akceschopnosti českého týmu na právě proběhlém baseballovém mistrovství. Dá se říci, že to, pro co se rozhodne, tak skutečně udělá. Stejně tak jako ten baseballový tým snaží se to, co si vytyčí, tak o to se snaží a bojuje až do poslední minuty. 台湾与捷克的关系现在已经是如同兄弟手足一样的紧密，我与中一长阁下更是一见如故的民族友人，时常与社群媒体上有所互动。今天再次见面，对捷克而言，可以用古人所说的人生四大喜事之一的他乡遇故知来形容。而非常奇妙的是，捷克众议长阁下一抵达，那雨水便来了，适时解决缺水的危机，台湾久旱逢甘霖，是兆丰年的好气象。而未来透过直航，捷克与台湾不但是海内存知己，还天涯若比邻，两国彼此的距离更加缩短，伙伴关系一定会更加深化紧密。Vztahy mezi Českou republikou a Tchajvanem lze označit za tak blízké, skoro až sourozenecké. A já s paní předsedkyní jsme již staří demokratičtí přátelé. Na sociálních sítích spolu velmi často komunikujeme. Dnes máme další příležitost se vidět osobně. A o České republice bych se mohl možná vyjádřit tak, jak to měli ve zvyku naši předci. A to je je vždy příjemné se setkat s přítelem z dalekých míst nebo se vzdáleným přítelem. Je tady ještě jedna velmi zajímavá, skoro až mystická okolnost příletu delegace paní předsedkyně na Tchajvan. S tím, jak jste přijeli, tak jste nám přivezli déšť. A ten déšť může vyřešit dlouhé období sucha a zlepšit tchajvanskou úrodu. Je to tedy velmi příznivé znamení. Poté, co bude zřízeno přímé letecké spojení mezi Prahou a Tajpejí, tak ty vztahy, pro ty vzájemné vztahy, to bude samozřejmě ještě přínosnější a ta vzdálenost bude ještě menší. Nebudeme tedy pouze přáteli zdaleka, ale budeme již, dá se říci, skoro sousedy. Zdejho, že Tajwan i Hondurasu duan jiao de feng yu sheng zhong, mian dui pu xi hui hou, liang da ji qian lian shou yi yi tui huan min zu zi you ren qian de pu shi jia zhi guan qiao zhan guo ji zi xi, he ping wen ding de guo ji ya yi jin shou dao yan zhong wei xie zhi ji。众议长阁下坚定抵台，尊职的情谊总在患难中更见珍贵。再次诚挚欢迎爱达摩瓦众议长来到台湾，祝旅途愉快。A na závěr bych rád řekl, že ve světle nepříznivých událostí vývoje mezinárodní situace v přetrhávaných diplomatických vztazích Tchajwanu a Hondurasu ve světle setkání Xi Jinpinga s Putinem, kdy se dva vůdci totalitních států domlouvají na tom, jak převrátí světový řád založený na univerzálních hodnotách demokracie, svobody a lidských práv, tak je velmi důležité a chápu jako velmi vstřícné, pevné gesto vaši návštěvu. Skutečně vám za ní velmi, velmi děkujeme a vítáme vás na Tchajwanu a přejeme mnoho úspěchů ve všech jednáních. Děkujeme, pane předsedo. 接下来让我们邀请爱达莫娃众议长为我们致辞。A dále poprosíme o pár slov předsedkyni poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Markétu Pekarovou Adamovou. Vážený pane předsedo Jou Sikune, vážený pane ministře Josefe Wu, vážení přítomní dámy a pánové, je mi velkým potěšením, že se konečně setkáváme.
尊敬的台湾立法院游锡堃院长，尊敬的外交部吴钊燮部长，女士们、先生们，大家下午好。我们终于有机会亲自见面，感到十分高兴。Děkuji za vaše vřelá slova. Sliby se mají plnit a my jsme zvyklí je plnit, já obzvlášť. 非常感谢刚才听到的热情的致辞，有关我说的承诺我认为一定要履行，我的最主要的习惯就是履行我的承诺。A proto, když jsme se naposledy potkali, tehdy v Praze, minulý rok, a já jsem vám slíbila, že přijedu se početnou delegací, a tak je na místě říci, že ani minutu nikdo neváhal, že se tak skutečně brzy stane. 所以上次我们去年在布拉格会见的时候，我就给游院长承诺，我一定要来台湾，所以我们没有一分钟没有怀疑不来，或者没有别的想法，我们大家都以最大的决心计划去访问台湾。My Češi a Tajvanci jsme přátelé a přátelství je potřeba budovat a udržovat pevnými kontakty a právě i plněním slibů, ale také těmito vzájemnými návštěvami. Takže děkuji ještě jednou za velmi vřelé přivítání. 我认为捷克人和台湾人是最密切的友人，然后我认为友谊一定要继续维护，一定要继续建立。我们怎么可以建立，怎么可以继续维护友谊，最后就是通过共同的合作，通过互相互访，就可以继续维护我们的友谊。V naší delegaci, když já budu teď myslet jenom politickou část delegace, jsou sami přátelé Tajvanu, zejména někteří už po několikáté jsou tady s vámi a já mám tu čest tady být poprvé a přesvědčit se na vlastní oči, že vaše krásná, vyspělá země je skutečně tak váčná, jak mi oni mnohokrát vyprávili. 说到我们代表团我们政治代表的部分有很多台湾亲人，台湾的友人，其中很多人已经来过台湾很多次，今天我很荣幸的首次访问台湾，然后我自己要看到他们所说的美丽，台湾之美。Tato delegace, která čítá 150 lidí celkem, je opravdu největší v našich vzájemných vztazích a za posledních minimálně 5 let se jedná také o největší delegaci, kterou Česká republika kam do zahraničí vyslala. 我率领的代表团人数超过150，真的是我们双国之间的关系史上最大的代表团，也是在我们捷克共和国最近五年最大的代表团。A věřte mi, že kdybychom vypravili ještě další letadlo, tak bude také plné. 你可以相信，如果我们还有另一架飞机，也可以满，也可以坐满。Takový velký zájem byl mezi nejenom podnikateli, ale i zástupci univerzit, technologických pracovišť, regionů, municipalit o to, aby nás mohli doprovázet. Takže my všichni, kteří tady dnes stojíme, si říkáme, máme mi to ale štěstí. 你可以相信，在捷克民众有很多人就愿意和我们一起去访问，来访问台湾，不仅是商人和企业家，也有大学代表，各种各样的技术发展署、技术机构的代表，市政府、州政府代表，真的有很多，所以我们大家都这么率领这么大的代表团，都觉得很幸福。Ale nejenom v České republice, i jinde mezi Evropany vnímám rostoucí zájem o spolupráci s Tajvanem, a to je skvělá zpráva. A já doufám, že naše návštěva inspiruje i další. 但是不仅是在捷克，欧洲其他国家对台湾的兴趣日益增长，我觉得这是个好消息。Jak už zde zaznělo, tak Česká republika je jeden z největších přátel Tajvanu, ne-li vůbec největší, a to myslím, že je zcela objektivní hodnocení. 我觉得，如果我说捷克就作为台湾最好
友好国家之一，有可能是最好的，有可能捷克当台湾的最友好国家，我觉得这是一个主观事物，大家都得承诺的。Spojují nás společné hodnoty a zájmy. Česká republika i Tajvan ctí demokracii, svobodu a lidská práva. Usilujeme také o zachování světového řádu založeného na pravidlech a odmítáme jejich porušování. 我们有我们共享普遍价值民主自由人权，然后我们也继续遵守基于这些基本价值的秩序。Budeme během těch následujících dnů jednat o celé řadě oblastí, proto zmíním jen některé z nich. Česká republika má určitě zájem o spolupráci a prohloubení spolupráce v oblasti čipů, zejména co se týče designu a vývoje. Tajvan je čipová velmoc a může tak České republice velmi napomoci. Máme k projednání i celou řadu velmi konkrétních projektů v této oblasti. 接下来的几天，我们要进行不同领域的一系列谈判，所以我只是在这里，因为时间有限，所以我只提到几个。捷克共和国很有兴趣加深在晶片半导体领域的合作，无论是设计还是开发，台湾是半导体或者晶片的大国强国，所以我们非常愿意台湾可以给我们给予协助这个方面的协助。Češi si velmi váží tajvanských investic u nás a chceme i nadále tuto spolupráci rozvíjet a prohlubovat. Ostatně část, která čítá právě tu podnikatelskou delegaci, je vůbec ta nejpočetnější, která tady mě doprovází. 捷克人很珍惜台湾人、台湾企业、台湾公司在捷克的投资。我们团商务人和企业家是历史上最大的商业团、商人团。Nezapomeneme ale ani na kulturu. Naše delegace se stává i z zástupců právě této oblasti a i zde vidíme obrovský prostor pro kulturní výměnu. 但是我们千万不要忽略文化机构，我们团也有很多的代表，主要的代表，所以在这个方面我们也希望可以加深互相合作。Spolupráce v oblasti bezpečnosti, ať už se jedná o kybernetické hrozby, či jakákoliv další, je určitě jedním z našich klíčových témat a jedna z věcí, které nás opět velmi spojují. 然后安全，无论是混合威胁的安全，或者网络安全，面对这安全方面的问题，也是一个共同点。A určitě něco opomíjím a nemohu ani vyjmenovat v tuto chvíli všechno, ale já zejména chci prohloubit spolupráci mezi našimi parlamenty. Velmi se těším, že budu moci promluvit ke kolegům a kolegyním zde v parlamentu. Je to pro mě obrovská čest. Ještě jednou vám za tuto příležitost, pane předsedo Jussi Kune, velmi děkuji. 我有可能忘记了几个方面，因为我们合作的方面的范围真的很广，但是我要强调的就是我们两个国家国会之间的合作，所以我很期待接下来的几天我到台湾立法院去发表演讲，再次对基于我的机会对尤院长表示感谢。Ještě jednou děkujeme za pozvání, vřelé přivítání a velmi se těšíme na následující dny. Zaj ci gan xie zheme rilie de jie dai shenjin de yao qing, wo men hen qi dai jie xia lai de ji tian de xin cheng. Xiexie ai da mo wa zhong yi zhang. Děkujeme paní předsedkyně.接下来是媒体联访时间，由于时间的关系，现在容我统一代为朗读媒体朋友们的提问，并邀请钟议长回答。第一题是来自我们静新闻的朋友，中国屡屡干涉台湾外交事务，就连议长这次率团来台也是强烈的抗议，议长为何仍坚持此行？此前又受到哪些来自中国的压力？A dále máme zde několik otázek z médií, ale protože ten čas, který máme, je omezený, tak nebudeme nechávat zástupce médií samotné se ptát, ale já ty otázky přečtu. První otázka, všechny otázky jsou tedy na paní předsedkyni. A první otázka se týká toho, proč jste nebo jak, co vás vedlo k tomu, že jste vytrvala ve svém rozhodnutí navštívit Tajvan i přesto, že Čína se neustále snaží zasahovat do tajvanských záležitostí a i proti vaší cestě vyjádřila svůj odpor.
setkala jste se s nějakým tlakem ze strany Číny, který se týkal vaší cesty, plánované cesty na Tchaj-wan? Proč přijíždíme, je snad zřejmé. My jsme přátelé a přátelé se mají určitě podporovat vzájemně, protože o tom právě přátelství je. A to bez ohledu na všechny, kteří těmi přáteli úplně nejsou. A vejhe těnči cizin是很明显的, 因为我们是朋友,我们是友人, 然后我认为友人一定要互相支持, 一定不要忽略 彼此. A přestože, ještě doplním poslední věc, a přestože nás opravdu dělí tisíce kilometrů, tak jsme si velmi blízcí a stojíme na stejných hodnotách. Takže tímto bych ráda i vyřídila vzkaz tajvanskému lidu, že jsme s vámi tady. 所以虽然我们地理距离很遥远，但是因为我们共享最基本价值，所以我们就是和你们站在一边。所以为台湾人的我的一个问候，就是我们和你们在一边。谢谢。 接着第二题是来自新高地新闻通讯社的媒体朋友，捷克议员此次交流是否有机会在农牧业上互惠合作？比如捷克鸡蛋能够进口来台，台湾大宗遭禁食大农产品，例如凤梨、释迦石斑鱼、其他生鲜冷藏鱼、白带鱼、五仔鱼、金鱼、鱿鱼等，其他冷冻鱼、莲雾转卖至捷克。 A druhá otázka se týká možnosti spolupráce nebo navázání komunikace mezi poslanci v oblasti zemědělství. Je možná nějaká vzájemná pomoc? Tchaj-wan se v poslední době potýká s nedostatkem vajec. Byla by tedy možná nějaká plánovaná pomoc v tomto ohledu, dovoz českých vajec na Tchaj-wan? Zároveň se Tchaj-wan v poslední době byl zakázán vývoz 10 zemědělských produktů do Číny. Jedná se o ananas, různé druhy ovoce, různé druhy čerstvých ryb. Tak je možná spolupráce v této oblasti? Když jsem slyšela nejdříve slovo zemědělství, tak jsem si říkala, že právě proto asi pan předseda zmínil tu naši zázračnou schopnost přinést déšť. 我刚才听到农业和农业产品，我就是已经知道了为什么刚才游院长讲了，很高兴我们就是一行一来就开始下雨。 Ten však v produkci vajec, která to následovali, úplně nesehrává tu klíčovou úlohu, to jsem si samozřejmě vědoma. Takže o tam žang i šetal, jí chtí tan, mejou žen chkvansí, o to čítal. Proto zatím odpovím jen velmi obecně, že určitě můžeme během svých jednání narazit i na možnosti spolupráce v této oblasti. Rádi si vyslechneme tajvanskou stranu, zda je v této věci nějaká možnost, kde oni by viděli rozvoj spolupráce, tak abychom pomohli. 所以我以比较总体方式来回答这个问题。我们当然很乐意的会听到，我们台湾委员涉及到农业问题的问题和思想，我们当然会乐意的帮助。 谢谢。第三题是来自自由时报的朋友，议长阁下，非常欢迎您来到台湾。针对您的历史性访台，您的感受及您想要传达给每日遭受邻国威权主体威胁的台湾人民什么样的一段话？同样的，威权主体批评您，及反对包含政治人物亲自访台等等，认为捷克一直有错误的举止。您的回应是？ Vážená paní předsedkyně, vítejte na Tchaj-wanu. Co se týká vaší historické návštěvy na Tchaj-wanu, máte nějaké dojmy a máte nějakou zprávu, kterou byste chtěla předat tajvanskému lidu, který každodenně žije pod hrozbou svého velkého souseda? Ten samý autoritářský subjekt se velmi kriticky vyjadřuje i k jednání a k akcím českých politiků při jejich osobních návštěvách Tchaj-wanu. Neustále si myslí, že to je špatné chování a chybné chování politiků. Jaká je na to vaše reakce? Obyvatelé Tchaj-wanu by měli určitě vědět, že nejsou sami a že mají na světě mnoho přátel a že právě k ním jedni přijeli. A měli by také vědět, že právě společně jsme silnější. Což je jeden z těch důvodů, proč jsme tady, abychom toto ukázali všem, kteří si to nemyslí. 我想让台湾人知道，他们不是孤独的，他们不是孤立，孤。
孤立战士，他们世界上很多地方有很多友人，其中一个刚才就到了台湾，所以然后我认为我们在一起就更坚强。Ty demokraté mají jedno společné, a totiž to, že vyznávají na prvním místě svobodu. Svoboda sebou nese zodpovědnost, zodpovědnost za veškeré své činy, ale právě tato aktivita každého a jeho vlastní zodpovědnost bývá trnem v oku těch, kteří je vnímají jako slabost. Ale to poslední, čím by byli, je právě slabost. 我认为世界上民主制民主友人就有一个最大的共同点，最高价他们遵守的最高价值就是自由，但是自由带来的很重要的是责任，所以责任所有的行为的责任，然后他们的对手就认为这个责任这个自由就是他们的弱点，但是正好相反，就并不是弱点。A pokud jsme svobodní a schopní nést tuto zodpovědnost, která s tím plyne, tak jsme mnohem silnější. Takže pokud jsme svobodní a jsme schopní nést tuto zodpovědnost, která s tím plyne, tak jsme mnohem silnější. Svobodní a jsme schopní nést tuto zodpovědnost, která s tím plyne, tak jsme mnohem silnější.谢谢。接下来第四题是来自中央社的朋友，欢迎议长率团访台。您访台的时机正值中国用金元外交攻势挖走台湾友邦洪都拉斯之际，您如何看待中国持续试图在国际孤立台湾的行径？您此时率大规模的访台，访团抵台，是否可解读恰好为台湾的外交处境寒冬送暖？Vážená paní předsedkyně a celá delegace, vítejte na Tajvanu. Zrovna v těchto dnech, kdy vy vykonáváte svou návštěvu Tajvanu, tak Čínská lidová republika se opět snaží zasahovat do záležitostí Tajvanu a snaží se zpřetrhat diplomatické vazby a oficiální vztahy, které má Tajvan s Hondurasem. Můžeme vaší návštěvu a snaží se prohloubit, pokračovat v prohloubení mezinárodní izolace Tajvanu. Můžeme vaši návštěvu s tak početnou delegací chápat jako pomyslné podání kabátu zmrzlému? Mrznoucímu? Určitě je to jedna z možností, jak tady tuto naši návštěvu vykládat, a pokud je kdykoliv potřeba pomoci, tak my jsme vždycky připraveni. Děkuji. 最后一题是来自泰报的媒体朋友，请问爱达莫娃议长，本次率领捷克代表团访台，应该相当看重台捷双边经贸合作与发展，是否预估会有多少双边企业的初步合作意愿，或甚至在此行期间达成进一步签署合作备忘录的可能性，或者能够预估为双方创造多少产值？Vážená paní předsedkyně, vítejte. Vím, že delegace dává velký důraz i na ekonomicko-obchodní spolupráci. Máte nějaký hrubý odhad, kolik zhruba proběhne B2B jednání v počáteční fázi nebo dokonce i v nějaké další fázi, kdy se bude jednat již o podpis memorand o spolupráci, nebo v jaké hodnotě by ta spolupráce zhruba mohla být? Co se týče podnikatelské delegace, tak vzhledem k tomu, že je opravdu velmi početná, tak bude uzavřeno určitě několik memorand, ale to ještě je předběžné asi sdělovat přesný počet. Nicméně těch jednání proběhnou, řekla bych, bilaterální úrovni až stovky. Takže určitě je tady obrovské množství příležitostí a je také na schopnostech a šikovnosti všech, kteří se delegace v této části účastní, aby je chytili za pačesy, jak my říkáme, a jsem zvědavá, jak to bude překládat paní překladatelka. Omlouvám se jí předem. 就是有关商务代表团，因为商务代表团人数真的很大，所以我估计我们一定要签署，就是团里的人员一定要签署几项合作备忘录。我还不想说具体的数字，我们就是等接下来几天的整个行程结束后才告诉大家具体的数字。但是会有大概几百，一定会有几百多双方谈判。然后我认为双方谈判会不会取得成功，就
取决于上务人的能力和他们的能力和勇敢或者勇气，然后我认为每一个上务人都要抓住机会。我们捷克语喜欢说抓住机会的头发。谢谢各位亲爱的媒体朋友，今天欢迎中议长抵台记者会到此结束，感谢各位媒体朋友们今天的参与。现在我们有请媒体朋友们在场，稍后我们礼让我们远道而来的爱达摩娃中议长访团来宾先行离席，感谢大家。我们有请中议长及院长。Takže děkujeme za vaše slova a děkujeme všem za účast na konferenci při příležitosti příletu delegace vedené paní předsedkyní poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Markétou Pekarovou Adamovou. Poprosíme novináře, aby zde zůstali a nechali nejprve odejít naše vzácné hosty. Moc krát děkujeme.